výhoda Shaina? Žádná sterilizace? To nastavování té houbky? Je to čistá práce, nemusím nastavovat stroje, nic, všechno funguje tak, jak má. Můžeš robiť linerom, magnumom, a můžeš to střídat. Strašně rychle se to vyměňá. Dělá se s ním líp a dělá se s ním rychleji. Má velmi kvalitný hlid, dobré, s nimi chytá farba. Určitě bych neměnil za jiný stroj. Protože je o mnoho lakší v ruce jak ty klasické CUK-še staré. A hlavně není hlučný, ne? Není si z toho houčený, keď si macháš celý den. Mám 7-8 let, používal jsem standardně jakoby cívkový strojky, protože jsem dělal tradicionál a postupem času, když to drží prostě 8-9 hodin v ruce, tak jsem začal mít velký problémy s rukou, to je první věc, za druhý tím, že ten člen nemá ten zpětný ráz, nemá jakoby takový obrace, dá se s tím dělat preciznější věci. Jedna z výhod jakoby vedlejších je, protože tady to nedělá bordel, člověk si může popovídat. To znamená jakoby hlavně kvalita té práce, za druhý myslím si, že i rychlost a v té hlavní řadě je to, že mi to šetří ruku a můžu s tím fakt dělat celý den a nemusím potom se obávat, jestli najímám neukrojím kus masa. Proti cívkovým strojkům o mnoho rychlejší. A věci, které by som robil s cívkačem třeba tady na konvenci 3 dny, tak jsem schopný zvládnout za 1,5 dne. Mám rád jednoduché veci a ten Dragonfly on ti vybrohal v ruke a prostě musel si čistiť, meniť strašne veľa vecí okolo toho a si myslím, že je lepšie, keď si tam dáš jednu ihlu a ideš. Ono to necítiš, keď si robíš. Keď robíš s Dragonom, tak si popičíš, robíš s Dragonom. Ale s Chainom prostě to netrase vôbec, to je ceruzka, toto. Ja si myslím, že už nezmením stojček určite. V živote. Určite, aspoň nechcem. Je to první stroj, který jsem si koupila, poslední, s kterým dělat budu, dokávat asi neumřu, jestli mě teda nesklamu, ale to pochybuji. Say to all guys out there, and I say it in English, don't buy this cheap Chinese fakes. Nekupuj to, prostě to nekupuj. Iba originál ihly, žádné jiné. Načeče ti farba a můžeš rozjebat celý strojček, aj tak ti ho nedajú naspäť. Takže Chinese fakes. Fakes.